Pan Mrázek teď volá panu Bílkovi. Máme pro pana Bílka radostnou zprávu. Ano. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. Prosím vás, to je pan Bílek? Ano. Helejte se, já vám volám z jedné firmy, která se zabývá udělením titulů. Prosím vás, každý rok se odehrává v Lucembursku loterie. No a? A v rámci té loterie prostě jaksi šlechtici z celé Evropy, respektive z celého světa, vždycky vyberou jako 1 nebo 2 lidí z rozvojových států, nějaký chudáky, kterým udělují šlechtický titul. No a? No a vy jste byl vybrán podle telefonního seznamu, No. čili můžete s hrdostí používat předponu D před příjmením. D, jako je Defines nebo De Agostini, tak vy budete mít taky předložku D. Dobře. A jak se jmenujete, prosím vás? No Bílek. A když to uděláte i s titulem, tak jste? Je to oddělený, je to tak? Čili jak byste to oddělil? Alois D. Bílek. Aha. Ano, gratuluju a přeju vám hodně úspěchů s tím jménem. Naschledanou. Děkuju. Evropa 2.